Dobrý den, moje jméno je Jiří Špáňa a pracuji na pozici vedoucího autorizovaného servisu Škoda v Nevekomu Kladno. Nabízíme komplexní služby v oblasti autoopravárenství pro vozy Škoda. Disponujeme proškoleným personálem, nejmodernějším dílenským vybavením a vlastní lakovnou. Přijďte k nám se svým vozem Škoda i vy, těšíme se na vaši návštěvu.